Prostý, měšťané praští i lidé přes polní. Vítejte na vrchu Vítkově, na místě, kde si připomínáme slavnou bitvu, která se odehrála první neděli po svátku svaté Markéty před 596 lety. To, že se zde můžeme sejít, nám umožnila hlavně a zejména městská část Praha 3, jejíž starostce paní Vladislavě Hujové nyní předávám slovo, aby vás pozdravila. Volejte sláva! Sláva! Dobrý den, dámy a pánové, milé děti. Já jsem moc ráda, že už po čtvrté se tady setkáváme při akci Husité na Vítkově, neboli hr na ně. Letošní ročník je trošku jinak koncipován, už se určitě poznali, můžete využít i povoz, který vás odveze na ohradu a zpátky. A v letošním roce si připomínáme bitvu, která se udála 14. července 1420. Tady ta bitva na Vítkově byla pro Pražany zásadní. Zikmund Lucemberský, který vyhlásil křížovou výpravu už na jaře roku 1420, když dotáhl do Prahy, chtěl Prahu odříznout od zásobování. A právě zásobovací cesta vedla podél Vítkova. Tato bitva dopadla tak, že Zikmund Lucemburský byl poražen, nicméně ještě v červenci roku 1420 se nechal korunovat českým králem a ke konečnému vítězství nad křižáky došlo až následně v bitvě pod Vyšehradem. Takže užijte si dnešní krásný den a příští rok se těším znovu na shledanou. Děkujeme paní starostce Vladislavě Hujové a nyní prosím ještě o krátkou zdravici vojevůdce křižáckého vojska Pípa z pana z Ozory. Také vás zdravím jménem mého pána krále Zikmunda z Lucemburku. A pevně slibuji na čest svojí věrnost pánu svému, že ty husity s tím jednohokým labkou na Vítkově dobijem a Prahu porazíme. Protože král Zikmund je dědicem království českého. Tak jest a budete jeho podaní. A nyní ještě onen je to kýlapka vojevůdce pravověrných, vojevůdce kališníků Jan Žižka. Zdravím všechen dobrý lid slovutných měst pražských. Věřte mi, že dnes ty papežence na hlavu porazíme, jako pán je nad námi, protože Bůh za lidi je nemá. Jdu tedy, bratři, všichni, kdo jste víry pravé, bijte je a hr na ně! Hr! Děkujeme bratru Janu Žižkovi za to, že nás Čech vzbudil bojovnou náladu. Děkujeme paní starostce. Užijte si bitvu. Já nevím jak. Milí Pražané i lidé přes polní, hosté urození i neurození, vítejte na vrchu Vítkově.
Pojďte s námi proti proudu času do první poloviny 15. století. Připomeneme vám události, které na mnoho let ovlivnily život v zemích Koruny České a také ve značné části Evropy. Vraťme se třeba do roku 1410. Jan Hus je v Praze neobyčejně oblíbeným kazatelem a jeho kázání ráda navštěvuje i samotná královna Sofie Bavorská. A hle, zde právě přichází a míří do slavné betlémské kaple do provodu svých dvořanů a dokonce i s králem Václavem. Sláva králi! Sláva královně! Pojďme však dále proti proudu řeky času. Je 30. července 1419. Od upálení mistra Jana Husa v Kostnici už uplynuly 4 roky a zemí českou cloumá neklid. Radikální kazatel Jan Želivský burcuje lid při každé příležitosti. Právě skončilo jeho kázání v kostele Panny Marie Sněžné a on sám vede roztuřený dav chrámu svatého Štěpána. Pohleďte, začíná mše svatá, sloužená tak, jak je psáno. Proč by toliko kněz měl přimoutit tělo i krev páně, zatímco prostí věřící se musí spokojit s hostí, představující tělo Ježíše Krista? Ne tak, my přijímáme, jak pravil náš mistr Jan, pod obojí způsobou. A kdo jinak činí, je papeženec a bude zatracen. Pak cestou od svatého Štěpána stanuli jsme před novoměstskou radnicí, abychom žádali propuštění našich patří. Ničím se neprovinili, jen tím, že přijímali stejně jako my tělo a krev našeho pána. Burkmistr a nehodní končelé zůstali hluší a zle se na nás obořili a poručili, aby na nás bylo metáno kamení. Do nich, bratří, nešetřete nikoho! Yeah.
Téhož dne bez velkého prodlení byli vysláni poslové ke králi. Jeho milost Václav IV. Toho jména obýval na Novém Hrádku v Kunartických lesích, kde hledal klid a kde vínem hasil svou nekonečnou a palčivou žízeň. A hle, již přijíždí jezdci z Prahy a nenesou věru dobré zprávy. Královská milosti, burgmistr Jan Podivínský, další končelé i rychtářovi pacholci, celkem 12 mužů bylo vyhozeno z okna radnice na Novém Městě pražském a dav kacířů je bez slitování ubil k smrti. Loci, jak jste to mohli dopustit? Všichni jste neschopni, neschopni darmojedi! Kde byli Byřici? Kde byla pražská posádka? Ale já je strestám. Zvěšete nechám v kole lámat, já je všechny. To bolí, to strašně bolí. Medikus, víno, přineste mi víno, víc vína. Rozčilení, nemírné pití, nemoci a možná i následky tragických pokusů vykonali své. Král Václav byl sražen člakem za velikého žvaní a již se nespamatoval. Po 14 dnech umírá. Václava Lucemburského nebyla šťastná a klidu nedošel ani po smrti. Jeho tělo bylo z Nového Hrádku nejprve s mnohými překážkami převezeno do Prahy. Až 1. října pak tajně, v noci z rozbouřené již Prahy, nabyl král dopraven na Zbraslav, jak si sám přál. Ale táborité v roce 1420 klášter vydrancovali, tělo Václava bylo zneuctěno a postupně pohozeno posměch všech. Pak skončil král, který tolik koužil poklidu. A v jeho království propuká plamen války. Dědicem českého království je uherský král a římský císař Zikmund. Katolická šlechta očekává jeho příchod s mnohými nadějemi, které však věru nezdílejí vyznavači pod obojí, následovníci našeho mistra Jana. Zvaní teď podle něho husité. Snad by byla naděje na mír, ale Zikmund nechce jednat ani s urozenými husitskými páty, natož pak s měšťany a venkovany. Navíc byla v březnu 1420 ve Vratislavi vyhlášena křížová výprava proti kacířským Čechám. Čas na jednání už vypršel. Koncem května toho roku přichází křižácké vojsko ku Praze. Na pomoc obleženému městu vyráží spěšným pochodem polní obce z Hradiště nahoře Tábor. Je noc z 19. na 20. května 1420. Táborští bratři přebrodili řeku Sázavu u vesnice Poříčí a na jejím pravém břehu očekávali nepřítel. Thank you.
Velká síla královských sevřela husity ze všech stran. Své muže přivedl Petr Konopišský ze Štembergera. Dále tu jsou žoldnéři z obou pražských hradů pod korou výpelna podkomořího Václava z Dubé. A pak křižáci pod velením hejtmana Janka z Chotinic, Pipa z Ozory a kutnohorského rychtáře Václava Doninského. Vyznavači kalicha jsou obklíčeni. Je hodina po soumraku a začíná útok. Naši bratři víry pravé se svými zbraněmi, děly, samostříly, sudlicemi, palicemi a cepy pustili se mužně do boje s nepřáteli a s dopuštění Božího je obrátili na útěk. Ukořistili nemálo jich kopí s korubemi označenými červeným křížem. Postáchali dál do Prahy, aniž jim kdokoliv překáže. Veliká byla radost Pražanů. Přímě vítali tolik potřebné posily. Byla sevřena křižáky ze všech stran. Poslední zásobovací cesta vedla od východu, okolo vrchu Vítkov. Bratru Žižkovi a jeho hejtmanům, ale Zikmundovým vojevůdcům bylo jasné, že ovládnutí Vítkova je klíčem k vítězství. Pohleďte nyní na ty, kdož vedou obléhatele. První přichází Pipa Vlach. Tento muž, zvaný Pipa Vlach, je Pipos Panos Ozory. Původním jménem Filippo Bundel Monti degli Scolari, vynikající vátec, válečník a kondotier a také rytíř dračího řádu. Ve službách uherského, římského a českého krále Zikmunda Lucemburského již válčil s Chorvaty, Turky i Benátskou republikou a všude se proslavil. A ti král Zikmund! A zde jsou oddíly z Míšeňska a z Rakous. Vede míšeňský zemský hejtman Heinrich z Isenburgu. Přijíždí Heinrich z Isenburgu. Jeho pánem je míšeňský markhrabě a durinský landkrabě Friedrich IV. Řečen bojovný nebo též svárlivý. Ten ovšem zůstává v blízkosti císaře a do boje posílá statečného Heinricha. Heinrich z Isenburgu je zvyklý řešit svěřené úkoly silou a nebo ještě větší silou. Je přesvědčen o vítězství a proto mu bude svěřen rozhodující útok. Heinrich Isenburgu.
Proti ním pak stojí vyznavači pod obojí. Mikuláš z Husy, dříve též z Písného. V roce 1409 byl králem Václavem dosazen na hrad Hus jako dědičný purkrabí. Krátce po králově smrti v roce 1419 přichází do Prahy a vede útok na Malou Stranu. Později na Zelenou horu u Nepomuku. Toto místo nazývá Horou Oliveckou a shromažďuje zde početné vojsko. Pod tlakem Bohuslava ze Švamberka a plzeňského landfrýdu odchází Mikuláš z Husy do Tábora a stává se nejvyšším ze čtyř hejtmanů. Osobně velí kališnické jízdě, která se před 14 dny překvapivě přesunula do jižních Čech, kde přispěla k jedné z porážek Oldřicha z Rožmberka. Nyní již je Mikuláš zpět a řídí obranu Prahy. Jan Žižka z Trocnova. Nejprve Kudý Zeman, posléze Lapka na panství Rožmberků, později snad Dvořan královny Žofie. V každém případě však velice nadaný válečník a nesmiřitelný stoupenec Jana Husa. Po vítězné bitvě u Sudoměře se stal jedním ze čtyř hejtmanů táborské obce. Ve vojsku udržuje pevnou kázeň a netrpí ani radikální výstřelky příliš horlivých kněží. Na jeho rozkaz bylo vybudováno opevnění na hoře Vítkov. A Žižka sám bude velet jeho nepočetné posádce stojící proti drtivé přesile. Čtrnáctého dne měsíce července léta páně 1420 přebrodila hlavní část křižáků na pravý břeh Vltavy a předstírala útok na Špitálské předměstí. Jiné oddíly v počtu přibližně 7 až 8 tisíc těžkooděných jezdců, převážně z Míšně a Rakouska, udeří z východu na Žižkovy pozice na Vítkově. Na úzké přístupové cestě nemá jízda šanci. Ve zmatku ustupuje, někteří padají ze srázu a bídně hynou. Tu nastupuje míšinská pěchota. Pijte je, bratři! Antikristu, neustupujte! Thank you.
Nepatrná hrstka obránců v čele s Janem Žižkou vytrvale odolává vojsku míšeňského hejtmana Heinricha Stříbru. Mezi útočníky je také nemálo žoltnéřů z Rakous. 26 mužů, dvě ženy a jedna dívka brání sruby na Vítkově, ale nemohou vydržet proti přílivu nepřátel. Míšťané jí snad pronikají do opevnění. Všakhle, jak předem Jan Žižka určil, přivádí teď měst se svátostí na pomoc zástup selských cepníků a dobře 50 střelců. Pravý čas, hejte je, nikoho neživte! Žižáci zmateně ustupují a strhávají panickému prchu zadní řady, které ještě nestačily zasáhnout do boje. Během jediné hodiny je rozhodnuto o výsledku celého tažení. Praha očekávala generální útok, k němuž však již nedošlo. 19. července vypukl v křižáckém ležení požár, jemuž padla za oběť část stanů i zásob. Tato křížová výprava skončila. Válka však pokračovala ještě dlouhých 14 let. Vyžádala si 3 další neúspěšné křížové výpravy a zpustošila celou zemi. Češi získali pověst neporazitelných válečníků a vynutili si uznání kalicha, čili přijímání pod obojí. Však ještě poslyšte, jak se vedlo těm, kteří se zde tak mužně potýkali. Pipo Spano! Při výpravě proti husitům roku 1421 padl se svým vojskem na Moravu a svým obratným způsobem boje, jakožto i plenením si ji podmanil. Bitva u Kutné hory a německého Brodu 1422 byl velitelem uherské jízdy. Poté se přesunul do Srbska, kde opět bojoval proti Turkům. Stal se správcem Bosny a vyslancem papežského stolce. Zemřel v roce 1426 ve Velkém Varadíně, kde jí zastihl záchvat mrtvice. Pipo Spano z Ozory! Míšeňský hejtman Heinrich z Isenburgu. Ten zde na Vítkově padl a s ním dalších 144 křižáků. Heinrich z Isenburgu!
a Mikuláš Husy? O vítězství začaly neschody mezi Pražany a Tábority. Dne 10. prosince, když se všichni dohodli, aby se spory o víru dále řešili v domě Petra z Brzlíka ze Svojšína, vystrojili končelé oběd na staroměstské radnici. Pozvali k němu i Jana Žižku a Mikuláše Zusy. Mikuláš jak odepřel přijít, obávaje se úkladu. Pojal podezření, že by ho na radnici mohli zabít. Téhož dne Prahu opustil přísahe, že se nikdy více nevrátí. Když však přijel s družinou k Úzku přes Botyč, splašil se jeho kůň a Mikuláš spadl a vážně se zranil. Byl odnesen do domu Oldřicha z Rožmberka, kterého se dříve zmocnil a 24. prosince roku 1420 zemřel. Muž nejslavnější, pravděpodobný strůjce vítězství na Vítkově, Jan Žižka z Trocnova. V průběhu probíhajících bojů utrpěl poranění druhého oka a zcela oslepl při obléhání hradu Rabí. To však mělo jen malý vliv na jeho válečnické schopnosti. Obratně přemáhal nepřátele, ať již to byli křížovníci, katolické landfrýdy nebo znesváření Pražané a jejich spojenci. V roce 1424 se husité opět sjednotili a vytrhli na Moravu ovládanou Zikmundem. Žižkova část vojska tehdy oblehla hrad v Přibyslavi. Zde husický vojevůdce onemocněl blíže nejasnou chlíznatou chorobou. Ve středu před svatým Havlem 11. října 1424 Jan Žižka umírá. A zde náš dnešní příběh skončí. Ledaže byste chtěli ještě vědět, co se stalo se mnou, Jarem Bydlinským. Spolu s Martinem Huskou a Petrem Kánišem kázali jsme o příchodu Krista a o brzkém posledním soudu. Stali se z nás Pikarti, vyvrženci a z některých i Adamité. Bratr Žižka takové výstřelky netrpěl. Dal nás pochytati a v dubnu 1421 tepsi klokoty jsme sešli ze světa upálením na hranici. Toto představení pro vás připravil plzeňský landfrýd za laskavé podpory městské části Praha 3 a s pomocí skupin Invictum, Lorika, Lancea, Gotika, Thorax, Servus Bellum, Ogáry Pogoni, městská hotovost města Slaného svatý Gotthard, Civitas Pragensis, Krvavý regiment, Morbus 1400 až 1440, Fenris, Rytíři Gideonu, Litoměřická městská hotovost, Balteus, Krkavci, Provincia Prachinensis. Děkujeme vám moc, těšíme se na vás opět znovu v 17 hodin při další rekonstrukci slavné bitvy na Vítkově. Пусть здесь, где-то, что-то. Да, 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 да